je jaký? Vladou část našeho ve věku až 5 let jezdících na koloběžkách a snaží se vyběhnout rádius. Můžeš zabrat na ně? Zaber na ně teď. Nadějný to mládenec vylezl rádi. To bylo od srdce. Lépe bych to neřekl. No, tak já vás tady vítám u dnešního pojezdu. Já myslím, že pojezdíme docela pěkně. Než ti jedy, těšte se, bude to krása a já asi jedu, takže zatím čus. Já jsem čekal, že to dám, ne? A já jsem to bude dal. Tak nic, no. Co mu to zatáčí? Rypec. A ty jednodušky? Takže Nikolas. Tvůj ne. Jaký máš oči? Takže růžový, červená pusa, černý zelený triko, zelený Nike, pod tím Nike značka, pod tím S a pod vedle toho B, takže Nike značka SB, furt triko, kraťasy, Adidas, ne, Adidas, nohy, kůžová barva, tady máte boty a Nike, tady máte druhou botu, tady není, protože druhá bota je... Viděl jsi mě? Buchu, to buď rád, vole. Au, vole. Já si to železní tam úplně nějak od to. Buchu, já jsem padal, já jsem na tu nohu stoupnu úplně totálně. Ne. Ale tam je to železo. Tady to ta kurva jedna, jak je tu tady dole, vidíš to? To mě to bačí. Já jsem si to jakoby zatlačil dovnitř. Úplně. Nevím, vole, to je dobrý. Já jsem prostě jel a já jsem takový botu berli. A teď jsem letěl takhle, jak jsem prostě na tu nohu stoupnul a sejmul jsem se, že jo. Ty vole, ale ono to nebolí, je to dobrý, že? Já to přijedu tím fejkým, to bude dobrý. Přímo na mobil. Je, mobil. Ale úplně přímo na něj. Je, zprávičky. Ne. Já jsem si asi dal třísku do nohy, ty vole. To vypni. No vidíš, Nataši, jeho volem padá. Lepší nebo to bylo dobrý? Lepší to chceš? Bylo dobrý. Má špinavou berlu. A druhou ne? Ne, ta druhá je jak umytá. Dívej. Ty nečum. A ten za tebou taky nečum. No a ty se nesměj, debile. Se smysl. To dáš, až tebe zpomalím to. To jeho, to tam dáš, hochu. A to tam? On upadl. Ale já jsem nechtěl jít dolů. No to nezafejkuješ, tohle to nezafejkuješ. Kamo. Najebává do hlavičky. Ježiši. Dobrý, dole. Jo. Ne. Čum. Ne. Ty jsi třeba hexu, ty vole. Umřít tady nechceš? Píčo. Pocity. Bolestivé. Vole, co děláš? Já už bych to naházel, já to musím vrátit, to není moje. Či to je? Můj otce. To se nemohu říct dít. Máš to, že jo? Jeď. Jak s tím džusem, pamatuješ? Jo, kámo, jak jsi to dal, ty vole, že jsem, pičo. To dám. Ne. Pijem. Taky to nahopno, toto. Teď. Málo. Do prdele! Že ho ti dáš? Počkej, navíčko. Já to natočil. Ty krá. Tvoje pocity. Nothing special. Takovej koncert. Nebo celý jedno, když jsme to poslali. Video jak debil. Kupení, takže to bude uchovit stračky. Ale to moje... Bych ti to ukázal. Nechci machrovat nějak, ale... Hele, tak si to prostě postavíš na víčko. Tvoje pocity. Cítím se poražen. Ještě jednou. Postavím na víčko. A ty to chyť a hoď. Radio. Oh! Oh!
kafe. Nazdar. Pěkné to bylo. Tví pocity? Krása, krása. Dobrý. Jo.